Neobvyklá podívaná se naskytla první červnovou neděli tomu, kdo navštívil zámecký park ve Štěkni. Probíhalo zde žehnání koním. Inspiraci k tomuto odpoledni načerpali členové občanského sdružení Westernová jízda Štěkeň u svých kolegů. Nedávno totiž proběhla obdobná akce na Helfenburku. Václav Nový ze Štěkně říká, že helfenburské žehnání nadchlo a proto se rozhodli uspořádat ho poprvé i ve Štěkni. Vedle místních dorazili do zámeckého parku například také jezdci z Řepice, Rovné nebo Jemnice. Ve 2 hodiny odpoledne nastoupilo na travnatou plochu 16 koní. Přihlížející mohli obdivovat plemena český teplokrevník, Huffling, Apaloza, Quarter Horse nebo Hucul. Jáhen Vojtěch Vágaj požehnal každému z koní a každý také dostal na památku oranžovou stužku ve tvaru květiny, takzvanou kokardu. Po slavnostním ceremoniálu, kde nechyběl ani přípitek, následovala ukázka přirozené komunikace s koněm v podání Anežky Turkové a jejího koně Rudíka.